Tak tedy dobrý den, jmenuji se Veronika Richtová, Ogleby v Second Lifeu, ve virtuálním světě. Chci vám představit zde možnosti online světu pro terciální vzdělávání a zčátku bych to chtěla trochu přiblížit, protože můj příspěvek se nebude týkat vyloženě knihy, ale bude se tematicky dotýkat knihoven a knihovníků nebo budoucích knihovníků, kteří se jednou možná budou vzdělávat v online světech nebo budou poskytovat virtuální referenční služby v online prostředí. Takže k těm online světem. Virtuální prostředí je stále více populární právě distanční vzdělávání, kdy mnoho univerzit a akademických pracovníků si uvědomuje tento potenciál a zkouší vlastně aplikovat online světy do svých vzdělávacích činností. Přejdu asi k definici online světu, aby jsme všichni viděli, o čem tady mluvím. Je to tedy trojrozměrný online svět, multiuživatelský, kdy vlastně uživatelé jsou reprezentováni svými avatary, skrze ně se mohou pohybovat, vzdělávat či vyučovat v simulovaném online prostředí. Vzdělávání vlastně v online světech má tři klíčové faktory, na kterých se vlastně shodují autoři ve svých článcích, kdy vlastně první z tohoto klíčového faktoru je vlastně trojrozměrnost, která je de facto nejdůležitější a když vlastně chceme v těchto online světech vzdělávat, bychom se na ní měli zaměřit a velice ji využít. Kdy vlastně komunikace v online světech, které jsou 3D, je vlastně mnohem bohatší než pouze v 2D, kdy uživatelé vlastně vidí společný prostor, vidí se navzájem a mohou komunikovat různými způsoby, kdy avatáři jsou také opatření. Mají gesta, mohou používat různé postoje, což také může přispívat právě k té komunikaci v online světech. Dále je vlastně interakce, kdy 3D virtuální prostředí umožňuje ponoření a podporu interakci tím, že vlastně uživatel, jak jsem říkala, vidí ten společný prostor, protože vlastně ta trojrozměrnost je základem pro tu interakci a ještě pro vlastně spolupráci. To je další faktor, o kterém budu mluvit trošičku později. Kdy vlastně uživatelé vidí třeba společné předměty, se kterými mohou vlastně společně reagovat, mohou si je číst. Vlastně v rámci třeba učící se virtuálních komunit je vlastně důležité, aby ten uživatel se cítil, že tam do té komunity patří, takže tam důležité to ponoření, aby mohl vlastně správně vykonávat tu interakci s ostatními uživateli. Dále je vlastně spolupráce, to je ten další klíčový faktor pro vzdělávání, kdy autoři se vlastně domnívají, že spolupráce je vlastně velmi důležitá v rámci učení ve virtuálních světech, kdy učení v virtuálních světech je často chápáno jako výměna právě komunikací nebo informací, kdy i kolaborativní aktivity jsou často zábavnější a poutavnější a poskytují lepší zkušenosti s učením. Klíčový faktor vlastně celého online vzdělávání v virtuálních světech je právě v tom, že student vnímá, že patří v nějaké té učící se nebo virtuální komunitě, což mu 3D prostředí umožňuje. Dále už bych vlastně přišla rovnou k praktickým příkladům toho vzdělávání těch virtuálních světech, abych vám to názorně ukázala. A názorně vám to vlastně ukážu na našem projektu VIAKIS, kterého jsem jeho členka, a kdy vlastně i Kabinet informačních studií a knihovnictví v Brně si vlastně uvědomil, že vlastně může jít touto cestou zkusit něco nového, inovativního, takže my jsme si pronajali oblast v Second Lifeu, to je konkrétně jeden virtuální svět, kdy jsme tam postavili kampus a snažíme se tam přenášet určité vzdělávací aktivity a experimentovat, zkoušet. Takže první tou konkrétní oblastí nebo aktivitou, kterou jsem vybrala, je vlastně částečné nebo úplné virtuální předměty, kde je možnost přenést buď to část nějakého předmětu nebo vlastně celý předmět vyučovat pouze virtuálně, vhodné právě pro kombinované studenty, kteří nemusí dojíždět a mohou chodit na přednášky do toho, například do tohoto virtuálního světa. Tak, tu ilustraci mám obrázek z bloku expertů, kdy se nám v Brně podařilo, že vlastně přenášíme zvuk a
PowerPoint do VIAKISKu, do toho online světa, kdy studenti vlastně mohou navštívit přednášku u nás ve VIAKISKu, pokud například se nemohou zúčastnit přednášky z důvodu nemoci, jsou v jiném městě. Dále se nám podařilo, že vlastně jedna účast v tomto virtuálním světě je jí uznána, že byli opravdu reálně na té přednášce. Tak. Další aktivitou jsou naučné stezky, kdy vlastně jedná se o činnost, která je založena především na vysoké interakci s 3D objekty, kdy uživatel prostřednictvím interakce s objekty se může sám vzdělávat. Nebo je možné nastavit, že z konkrétního předmětu se například třeba musí vzdělávat více uživatelů najednou, když se vlastně před ním setkají. U těchto naučných stezek je vlastně důležitá právě ta 3D vizualizace objektů a informací samotných, kdy i my jsme vytvořili naučnou stezku na našem ostrově. Je to naučná stezka pro začátečníky, kdy vlastně zde tady avatar si čte tabule a vlastně na základě těch tabulí a instrukcí se vzdělává vlastně, jak se má pohybovat v tom virtuálním světě, jak například komunikovat a jaké má vlastně další možnosti. Další tou aktivitou je simulace, kdy virtuální svět vlastně přináší obrovské množství simulací, kdy můžeme simulovat téměř cokoliv od nějaké malinké buňky až přes nějaké obrovské galaxie a podobně. Můžeme simulovat taky reálné místa, nebo můžeme vytvářet místa zcela nové, nebo můžeme simulovat nějaké situace, které třeba by nebyly z začátku možné reálně dělat v reálu. Například se to uplatňuje v medicíně, kdy studenti si něco zkouší, to si pak jako kdyby z začátku nemohou vyzkoušet opravdu reálně, protože by ti mohli někomu ublížit. Zde jsme vytvořili v rámci týmu simulaci vesmíru, vlastně jednotlivých vesmírů, jak si ho představovali jednotliví předsokratikové. Je to vlastně kurz kosmologie, kde studenti vlastně mohou chodit. Vypadá, že si chodí mezi těmi světy a prohlíží si je, vidí je 3D, má tam vlastně i různé informace, takže může si o těchto světech číst a podobně. Máme vytvořené i videa, takže vlastně ten, kdo není třeba v Second Lifeu, tak si to může například v Moodlu vlastně spustit, přečíst a sám se tak vzdělávat. Dále je to společné tvoření, které jsem vlastně vybrala, které zahrnuje vlastně, že můžou dva nebo více studentů spolu vlastně společně tvořit nové objekty, moduly, anebo například jenom společnou mapu. Jde o to, že prostě společně tvoří, společně získávají nějaké znalosti, společně se učí. Kdy tady jsem vybrala obrázek, kdy já a s Kubou tady společně tvoříme třidimentální mapu. U tohoto společného tvoření je důležité, aby vlastně studenti měli stejné znalosti, jinak je to kontraproduktivní. Dále vlastně cyklus Roundtable, který má vlastně za cíl obecně, aby se vlastně lidé setkávali a komunikovali spolu na různá témata, které zajímají a většinou se setkávají spolu lidé, kteří by se spolu třeba normálně nesetkali, jsou z jiných kontinentů a podobně. I my se teď pokoušíme vytvořit takový cyklus Roundtable, kdy jsme měli už dva úspěšné kulaté stoly, kdy první byl vlastně se zahraničními hosty na téma, jak využít Second Life pro vzdělávání. Má tam Marina Maisaino z Ameriky a Sheila Weber z Velké Británie. Druhý kulatý stůl byl předevčírem, kdy jsme si pozvali pana Romana Rybického z regionální knihovny Karviné a debatovali jsme vlastně na téma knihovna ve virtuálním světě a on nám vlastně povídal o jejich virtuálním katalogu v regionální knihovně v Karviné. Na konci vlastně jsme se přímo podívali na ten virtuální katalog a bylo to velmi zajímavé. To je pan Rybický konkrétně. To jsem já, jsem tady vedle. Tak další, co jsem vybrala a poslední příklad, jak vzdělávat virtuální světech, je vlastně hraní roli a situační učení na základě zkušeností, kdy vy vlastně, když si vytvoříte svého avatara, tak můžete si udělat jakoukoliv podobu. I tím, když se vlastně vytvoří nějaký svět, a ten svět může být různý, třeba bude mít podobu viktoriánské Anglie nebo starého amerického západu, nebo už nevím. A my taky vlastně se pokoušíme v rámci našeho projektu dělat něco podobného, akorát to máme nazvané jako Via Tours, kdy různě navštěvujeme různé světy a nevím, jestli to dobře vidět. Navštěvujeme různé světy a učíme se.
toto je takové trochu úsměvné, kdy jako kolegyně naše do jeden svět, kdy se tady vyzkoušel, jak je to být oběšenými, když se jim to moc líbilo. Dále a naše kolegyně se zkusila milovat s kostlivcem, prý je to stalo bez rizik. A na závěr se vyzkoušeli, jak je to vlastně bude, až budou sami kostlivci, no. Takže tak, takže to jsou naše viatury, které pořádáme taky pravidelně v rámci nějakého zažitku, prožitku, zkušenosti. Na závěr bych chtěla říct, že já a členové mého týmu vlastně věříme, že Virtuální City nám nabízí nové příležitosti pro vzdělávání a vzdělávací činnosti, i když jsme si vědomi, že vlastně v České republice jsme zde na počátku a musíme vlastně provádět další a další nějaké šetření a výzkumy, ale přesto se vlastně nevzdáváme a chceme dále experimentovat a zkoušet vzdělávací činnosti ve virtuálních světech. Kde nás můžete najít? Konečně se nám podařilo, teda se nám asi podaří, že budeme mít do konce března už konečně svůj portál na adrese virtualniknihovna.cz, takže tam vlastně se dozvíte všechny zajímavé informace o virtuálních světech, o vzdělávání, o různých aktivitách, o našem experimentování a podobně. Dále chceme pokračovat v tom cyklu Roundtable, pravidelně asi jednou do dvou měsíců. Chceme takový nějaký kulatý stůl vytvořit a tím pádem chceme vlastně vytvořit nějakou tu komunitu, která se tam bude pravidelně setkávat, bude s námi debatovat na různá témata a podobně. A také se vlastně chystáme vytvořit virtuální konferenci asi na téma virtuálního knihovníka, takže jste všichni zvaní, až to dáme dohromady. A jinak se nám zatím můžete ozývat, kdybyste měli zájem třeba se s námi něčím účastní, nebo kdyby vás to téma zajímalo, experimentování v těch virtuálních světech, tak na těchto adresách. To je ode mě vše, děkuji za pozornost.